Dobrý večer. Náš dnešní příběh jsme nazvali Hyeny. Jako synonymum je používáno označení hyena vůči bezohledným lidem. Je to opravdu výstižné? Zatímco ve světě zvířat jsou hyeny zdravotní policií, hyeny mezi lidmi jsou tím nejhorším odpadem. Ten den jsem šel pro důchod a čekal jsem u Elektry v Ostravě centru na tramvaj a tam jsem se vybulil. To je epilepsie. Je to taková hnusná nemoc, kterou už mám od 7 let. No pak jsem se probral, byla tam už policie. Chtěli po mně, jestli nemám občanský průkaz. Tak jsem začal hledat a nemyslím si vůbec nic. To jsou pocity strašné. No vím, že jsem tam měl 6,5 tisíce. Na policii tam mi ukazovali pár snímků, jestli to náhodou nejsou oni. Vím, že asi nejsem jistý, už si nic nepamatuju. Bylo to v televizi. Jsou lidé hodní, kteří mi dali dary, ale já jsem to vlastně nechtěl, protože je to takové, nevím, jak jim to mám vrátit. Neměl jsem nabit na zaplacení. Neměl jsem na nic. Ale ti lidé mi pomohli prostě, no. Je to od nich moc hezké. Jak jsem přijel k mamce, tak se rozbrečela a prostě když tam ležíte, když vás to chytne, tak prostě jak tam třeba někdo chodí, tak si ti lidé myslí, že ten člověk je opilý, jo. To nikoho nenapadne, že má třeba tu nemoc. Nikdy nevím, kdy to na mě přijde. I když jedu tramvaj kolem toho místa, tak mám z toho strach. Myslím, že polí je takové velké horko. Papa,
Šel jsem po nadražnicině do lékárny naproti náměstí a mě zastavila děvucha a ona mě zastavila několikrát cestu, nepustila mě a řekla, že zdravotní sestra, ona mě tak zatáhla do auta a řekla, že to je pan doktor, ten řidič, ano. Zastavili na parkovišti, teď jsem byl před bytem a ona tam do mě vešla a já jsem hned tento chtěl zavřít dveře, on se vedral do třecíně. Já jsem měl na okně peníze, ano, a ten bylo 30 tisíc korun, prosím. A ten člověk najednou řekl, že mě tehle nabídne deku, ano, velký kufříku, průhledném cigaretu a to byla špinavá deka, smrděla. Tak já už jsem věděl, že tu není něco v pořádku, tak jsem se snažil, aby ten člověk šel z kuchyně pryč, protože jsem tam měl ty peníze. Já mám 82 roky. Moje paní, to já nevím, jak bych to řekla, byla klidná. Byla klidná, protože ta holka se k ní chovala velice pěkně. Pak jsem si vzpomněl, že ta děvucha tu byla několikrát, ano, v domě. Hrozně jsem se divil, že oni šli rychle ven. No a jsem šel potom do kuchyně podívat se do té knížky, jestli tam vůbec jsou peníze. Já jsem zjistil, že tam není nic. A že mi taky zmizel mobil. Ano, mobil. Takže nemám ani mobil, ani peníze. Tak vidíte, jediné peníze mě zůstaly, co jsem měl pana Žonca. Naše dnešní téma inspiroval případ, který v novinách dostal titulek Epileptika v křečích obral zloděj. Podobných příběhů však píše život mnohem více. A dějí se většinou za poklidného nezájmu okolí. Ostatně potvrdila to i naše zkušenost. Já si myslím, že si pomáhají daleko míň než dříve, protože k tomu ani nejsou vychovávání. Já sama jsem kvůli toho vystoupila z trolejbusu, aby tomu člověku pomohla, takže těžko říct. Co záleží na povaze člověka. Podle mého subjektivního dojmu mám pocit, že v rámci společnosti se naši lidé nelepší, že spíše naopak mezi lidmi vzrůstá agresivita a zejména si myslím, že taková ta lidská lhostejnost se nám ještě prohlubuje. Co vzrůstá v naší společnosti, lhostejnost anebo snaha pomoct bližnímu? Lhostejnost jednoznačně. To je jednoznačně, asi ano. Co byste udělali, kdybyste viděli, že člověka na zemi? No, nám se to stalo zhruba před 14 dny ve Svinově na nádraží, kde ležel opilý nebo opilá paní a ležela v cestě, taky nikdo nepomohl, otáčeli se tam autobusy, nikdo nepomohl, tak jsme zastavili uprostřed cesty a šli jsme ji zvednout. Takže je pravda, že přemýšlíme vždycky nad tím, jestli ano, jestli spěcháme domů nebo nespěcháme, ale udělali jsme to, no. Jinak bych vám asi nedokázala odpovědět. Ale já se přiznám, že tak trošku vykupuju svoje hříchy. My bychom akorát potřebovali jedno, v okamžiku, kdy je občan svědkem takové události, aby se nebál přihlásit policii se svým svědectvím. Nikdo nikoho nenábada k tomu, aby nastavoval třeba svoje zdraví nebo život v okamžiku, kdy situaci zhodnotí, že by mohlo dojít k jeho samotnému napadení. Byla jsem svědkem teďka dvou takových případů, že opravdu jako lidi si všimli a pomohli. A zrovna dneska ráno tady spadla starší paní a všichni jsme se dívali, jako jestli toto, zeptali jsme se, jestli je to všechno v pořádku, tak se zvedla, neměla zlámané nožičky ani nic takového. Máme i konkrétní případy, kdy tedy skutečně i za přítomnosti veřejnosti jsou páchány některé skutky, některé trestné činy nebo přestupky a oběť zůstává sama bez pomoci ostatních.
to chodilo jak na Václava Kolničem. Úplně pomoc jeden druhému je podle mě úplně v naší republice úplně nechci bez prostý. Člověk, který pomůže, se potom dostává do vleku těch událostí a je povinen svědčit u policie, potom u soudu a skutečně se dostává potom v očích toho pachatele do pozice člověka, kterýmu je následně třeba i vyhrožováno a podobně. Já bych se aspoň zeptal, kdybych ho viděl, že by nějak vypadal, že nějak zraněn, co mu je, si by odpovídal. Je to těžké, no, každý spíš se hledí sám sebe, než druhých, no. Bych šla k němu a zeptala jsem se, co vám je, nebo tak něco bych ho zvedla. Oběti pocházejí, jak už jsem říkal, z řad starších spoluobčanů. Jsou charakteristické tím, že jejich důvěřivost je velká. Oni jsou mnohdy rádi, že vůbec někdo na ně zazvonil a že se chce nějakým způsobem s nima bavit. Pachatelé toho využívají a pod různými záminkami, ať už, že přicházejí z plynáren, mimořádný odečet plynu nebo z elektrárny, nebo že jsou zástupci různých společností, které prodávají zboží, například deky, hrnce a podobně. Jako příklad bych uvedl případ z nedávné doby, kdy na takto žijící osamělou ženu zazvonili dvě jí neznámé ženy s prosbou, aby jim poskytla vodu, že se jim neudělalo dobře. Ona je pozvala dál do bytu, uvařila dokonce kafe a v okamžiku, kdy chystala toto kafe, tak tyto dvě ženy odcizily finanční hotovost. Já jsem se setkal s lhostejností, no to určitě jo. Moje mamka spadla u kloza na listí na podzim, zlomila si nohu, vlastně ruku, pardon, ruku. A třikrát vlastně lidi prošli kolem, až mladí nějací, nějaký páreček se zastavil a pomohli jí nakonec. Já si nemyslím, že by si lidi nepomáhali. Například teď, jak byla ta katastrofa v Thajsku a v Indonésii, tak si myslím, že to byla ukázka toho, že opravdu si umíme pomáhat nejenom sami sobě tady, ale i ostatním, kteří to potřebují. Setkala jsem se s tím, že třeba úplně jsou někteří lidé lhostejní. Bohužel. Protože si pamatují ještě jiné časy, jo? Že prostě byli tak nějak lidé i v domě tak ochotnější a teď už to není. Se stávají takový sobečtí. Trestná činnost na starších osobách, nebo mnohdy i přestarlých osobách, pokud to tak mohu nazvat, je samozřejmě širší, netýká se jenom krádeží v bytech a podvodů. My jsme už opakovaně v loňském roce upozorňovali na to, že roste vlastně brutalita pachatelů a že tyto pachatelé, například i loupežných přepadení uličního charakteru, si právě programově vybírají slabší jedince, buď děti, anebo právě takto staré osoby, protože to je lehký cíl a snadná kořist, když to řeknu tady tímto způsobem. Když si člověk uvědomí, že se to stane jemu a nikdy mu nepomůže, tak je to úplně očividné. Každý má svoje problémy, možná i tím životem, který tady je. Běžné záležitosti, každý řeší jenom svoje problémy a na ostatní se nedívá. Co k tomu dodat? Na to jsme se zeptali paní docentky Ludmily Čirkové z Policejní akademie. Dobrý večer. Dobrý večer. A paní Dany Němcové z Centra pro otázky migrace. Dobrý večer. Dobrý večer. Co na to říkáte? Co jsme tady viděli? Já za sebe řeknu, že pro mě měly všechny ty tři příběhy jednu spojovací niť a to je, že všechny oběti patřily do skupiny, které říkáme zvláště zranitelná. Z pohledu pachatele jde totiž o oběti, které jsou velmi snadno dostupné, to znamená, že pro pachatele nepředstavují absolutně žádnou překážku a bohužel, pokud jde o tu pouliční kriminalitu, tak je to velmi typický obraz. Já vím, že se takové věci dějí, já sleduju to často. Stávají se obětí epileptici, stávají se třeba obětí krádeže i invalidi, kterým se berou vozík, na kterém jsou životně závislí. Vlastně tohle to jsou případy, které se nás nejvíc dotknou a jsem vděčná těm lidem, kteří se snaží potom to zlo nějakým způsobem napravit, ta pomoc, dají třeba peníze, aby ta ztráta materiální se nahradila. Ovšem ta ztráta psychická, ten otřes, ten šok, který ti lidé prodělali,
dělají. Je otázka, jestli ta korektivní zkušenost ze solidarity těch dobrých lidí to stačí spravit. Myslíte si, že toho přibývá? Já si myslím, že pokud jde o otrlost pachatelů, tak registrujeme bohužel stále horší a horší příběhy. Sama se vybavím svého nejstaršího klienta. Tam bylo zajímavé to, že ten 82-letý pán šel na nákup a doma zanechal invalidní manželku. A parta zlodějů provedla takovou inscenaci, že jeden ho držel na ulici, oslovil ho pod jakousi záminkou, vedl s ním rozhovor a mezi tím ty dva zbývající zazvonili v bytě, kde byla sama manželka a slova a do písmene jim vybrali všechny peníze, samozřejmě i peníze, které měly schovány na pohřeb. Myslím, že všechno to vychází z toho základu, jaký máme vztah k tomu druhému, jestli je pro mě jenom předmětem potenciálního obohacení, anebo jestli je to pro mě taky člověk. Jestli je dost výchovy v tom smyslu, že teda máme mít k tomu druhému člověku úctu a když je ohrožený, takže si té pomoci zaslouží mnohem víc než ten, který se může bránit sám. Dneska takový ten egocentrismus nebo individualismus, jako kdyby nás zaklel ve vlastním světě zájmů a sebeprosazování a neměli jsme už prostě pro ty druhý lidi vůbec smysl. Občas jsou ti agresoři přistiženi. Z jakých sociálních vrstev se nejvíce rekrutují ti pachatelé? To je poměrně těžké odpovědět zcela jednoznačně, protože bohužel zejména pokud jde o kriminalitu velmi mladých věkových skupin, to znamená dětí a mladistvých, tak bohužel tam registrujeme široké sociální spektrum a zdaleka už neplatí to, co platívalo dříve, že pouze děti ze sociálně slabých, zanedbaných, nefungujících rodin se dopouští takovýchto deliktů, protože ono to má někdy velmi rozmanité obrazy, někdy je to skutečně zločin proto, abych z toho získala nějaký užitek, například to obohacení, ale někdy se setkáváme i s něčím, co je skutečně těžko pochopitelné z pohledu normálního uvažování, že to je třeba zločin pro zábavu, pro nějaké vzrušení, pro zpestření všedního dne, čili nedá se jednoznačně odpovědět. Prakticky musíme počítat se zastoupením všech sociálních vrstev. Čili něco jako zvednutí adrenalinu v krvi. Tak ono k tomu přispívá samozřejmě to, co můžeme nazvat duch doby. Minimálně to mají třeba děti a mladiství určitě těší v tom, že jsou dnes a denně konfrontováni s mediálně prezentovaným násilím. Je k tomu málo výkladu, takže potom dochází k rozmazání hranic mezi tím, co je na filmovém pásku a co je v realitě. A mizí i jasná hranice mezi dobrem a zlem, jaká je dobrá zábava a jaká je zlá zábava. A to, co je možná nejhorší, že existuje strašně málo brzd na násilí. Právě to, co je prezentováno, je něco jako idolizace násilí. Násilí je prezentováno jako způsob vyniknutí ve společnosti, je prezentováno jako způsob prosazení se, někdy dokonce jako způsob dobré zábavy, ale strašně málo je brzd, to znamená vysvětlování, že násilí někomu škodí, že vždy je tady nějaká oběť, že trpí docela doslova řečeno celý život a tak dále a tak dále. Neustále znovu je v médiích zdůrazňována právě ta lhostejnost toho okolí. Proč je v nás jakoby té lhostejnosti vůči těm bližním víc, než bývalo? Myslím si, že ty bližní, nebereme jako bližní, jsou nám lhostejní. Máme plnou hlavu svých starostí, za něčím chvátáme, něčeho chceme docílit. To je ta nejvnějšnější podoba té netečnosti. Za druhé, nevíme si s tím rady, nevíme ten odborný přístup, který bychom měli volit, co zrovna tomu člověku je, jak já bych mu mohl pomoct. Za třetí, bojíme se, že se sami vystavíme nějakému nebezpečí. Za čtvrtý, máme třeba špatnou zkušenost. Poukážeme příslušníkům, nebo jak se jim teď říká? Policistům. Ukážeme policistům skupinu zlodějů, kteří na zádech mladého člověka vytahují něco z baťohu. Ti policisti je zajistí, odvedou je jakoby za roh a pak se tam s nimi potkáme znovu. Takže máme dojem, že prostě to je zbytečný, to naše konání a vměšování se do zlepšování bezpečnostní situace. A není to tak nakonec? Není to ve skutečnosti zbytečné?
Já bych tady upozornila na dvě věci. Platí samozřejmě morální zásada pomáhej bližnímu svému. Tato zásada je dokonce utvrzována zákonem, takže zákon pamatuje na potrestání těch z nás, kteří neposkytnou pomoc přesně v určitých situacích. Takže ano, existuje například existuje ustanovení o neposkytnutí pomoci druhému. To je ale přímo napasováno na situace, kdy ten druhý je v nebezpečí smrti nebo jeví vážné poruchy zdraví. Takže například tam spadají takové věci, jako je dopravní nehoda a neposkytnutí pomoci v rámci dopravní nehody. Ale existují třeba taková ustanovení, která jsou označena jako nepřekažení trestného činu nebo neoznámení trestného činu. Ty trestné činy jsou přímo vyjmenovány v zákoně. Já tady jenom vyhmátnu, že třeba máme velikánskou povinnost chránit právě ty slabé a zranitelné oběti, zejména děti. Takže ze zákona jsme například povinni, jestliže se věrohodným způsobem dovíme, že trpí nějaké dítě v důsledku sexuálního zneužívání nebo v důsledku týrání svěřené osoby, nějakým způsobem konat. Takže to je jedna věc. Ale druhá věc je přesně, jak říkala paní doktorka, že nám chybí i scénáře. Tady v tomto bodě selhává škola, selhávají samozřejmě i rodiče a registrujeme řadu případů, kdy lidé v situaci nouze opravdu neví, jak se zachovat. To téma je totiž dneska velmi silně zkoumáno. A my na tom místě procházíme ohromným a rychlým psychickým procesem, protože my musíme zaregistrovat. Něco se děje. To, co děje, je špatné. Mám nebo nemám zodpovědnost? A co konkrétně udělám? A to je docela složité v takovém okamžiku, než jsem připravena udělat něco rozumného. Ono se skoro nabízí, že v řadě případů by se ten člověk ohnul, pomohl nabídnout tu pomocnou ruku, pokud by měl jistotu, že se policisté nezachovají tím způsobem, který tady právě paní Němcová popsala. To znamená, že někde za rohem toho pachatele ve skutečnosti propustí. Musíme vycházet z toho, že policie koná podle zákona, čili jestliže má oprávnění pachatele zadržet, tak koná, jestliže tam opravdu nejsou zákonné důvody, tak nemůže jít. Paní docentko, co si budeme říkat, je to tak, že opravdu se jim prostě nezdá, se jim to jako, že to je takové, že zajdou za... Někdy se vysovat dlouhé protokoly a tak dále, že to je... Někdy. Mohla bych ještě jednu poznámku, je třeba zajímavé, že je potvrzeno, že čím více je lidí na místě nouze, tím menší je pravděpodobnost, že někdo zasáhne ve prospěch oběti. To je skutečně ověřený fenomén, říká se mu fenomén přístojících a je vysvětlován tím, že v tomhletom okamžiku v nás nastává něco jako přesunutí zodpovědnosti. Proč zrovna já? Je tady spousta lidí, nechť se činí ostatní. Ale zajímavé je, když tam je třeba dvojice a máte tam osobu, před kterou nechcete ztratit tvář, tak už nerozhoduje ten absolutní počet, ale vazby nebo vztahy lidí na místě. Takže se obětem doporučuje, aby se obrátili na konkrétního člověka a na někoho, kdo tam očividně není v pouhé anonymitě. Paní Němcová, co doporučujete lidem, kteří se do té situace dostanou, do situace těch obětí? Já si myslím, že když už se stanu obětí, tak pak musím samozřejmě se snažit nahlásit tu skutečnost a usnadnit dopadení toho, kdo se toho skutku dopustil, protože je pravděpodobnost, že se ho dopustí příště znovu, když mu to projde. Pak bych samozřejmě vzhledem k stavu, který mi to způsobilo, to násilí, které na mě bylo spácháno, se domáhala nějaké psychologické pomoci. To asi je snažila bych se s tím vyrovnat, aby mi to nezůstalo jako stálý děs a nedůvěra k lidem. Já myslím, že je dobré velmi záhy po zločinu vyhledat dobrou odbornou pomoc. A naštěstí existují v České republice instituce, které se přímo zaměřují na poskytování pomoci obětem trestných činů. Mohu tady jmenovat například Bílý kruh bezpečí, který poskytuje bezplatnou pomoc, diskrétní pomoc. A je-li třeba, tak odkáže na nějaké následné formy péče, čili má smysl se obrátit na odborníky, anebo je třeba se obrátit na nějakou odbornou péči. Čas naší besedy se chýlí ke konci. Já vám děkuji, dámy, za účast v ní a těším se někdy příště. Naschledanou. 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 Naschledanou.